Takže jo, já jsem Nike a vítám vás u nového videa Jak se stát. V tomhle videu vám ukážu, jak se stát čímkoliv můžete být, já nevím. Dobře, to vám neřeknu, čím můžete být, ale můžete být. Protože já jsem co? Já jsem pán. V prvním díle si ukážeme, jak se stát gangstrem. Takže můžeme začít. V první řadě musíme jít do obchodu a koupit si to největší, co tam mají, takže XXL všeho. V první řadě kalhoty, nejlep, když budou úplně až na zem, aby jsme se mohli brodit. A i když nebudou tajty, tak si můžete dát normální kalhoty nebo tepláky. Ale musí být pod prdel. To je zákon. No a když máme kalhoty, můžeme přejít na vršek. Já jsem pro dnešek zvolil košily. Protože košile je gangsta, ha. Ale to ještě furt není vše, protože musíme mít nějaké pořádné své boty. A nejlepší, když budou co největší, co nejnike, protože Nike je best. Takže si musíte koupit nějaký pořádný shoes s největším jazykem, ty kokot. Dále si musíme koupit nějaké pořádné řetězy, bro. Třeba já se bez nich obešel. Musel jsem. OK, takže jdeme si převlíknout. Aby jsme nějak vypadali, musíme si teda vzít tu košili. Tak, vypadáme dost svek, si myslím. A teď jdeme na dolnou část našeho outfitu. Že myslíš si, že takhle jsme dost svek? Je to dost svek, bracho? Myslíš si, že jo? Hlavně nám musí být vidět hezky prdel. Jo. Tak, ale to ještě půl není všechno, protože co? Že mi chybí pořádný Nike shoes? A teď, brácho, teď jsme pořádný nigga. Yo, I'm doing more fucking this to best guess, yo. I'm gonna load the fire. Yes, yes, hey. Takže jsme oblečení, hoši, páni, dámy, pánové, dámové a vyzeráme jako Rytmo, E-I-T-M-O, tak můžeme pokračovat. Dalším krokem, jak se stát velký nigga, jsou watches, já teďka žádný nemám. Koukuj si nějaký pořádně zlaté watches, pořádně si nasadit ty kokos, pořádně ať to jdu vidět, ty jsou nějaký pořádně velký a hezky si je zapásáme. Na hodinky. Takže dalším krokem kokosu je pořádná bitch, pořádná girl. Žádný takovýhle. Ale takovýhle, brácho, tady to, vidíš to? Tohle jste pořádná girl, man. A když nemáš na takovýhle girl, tak nemůžeš být gangsta, brácho. Protože gangsta může všechno a udělají všechno. Takže když máme i girl, nebo bitch, můžeme přejít na další krok. A to je pořádný kár, brácho, pořádný gangsta, gangsta vozík. Jak gangsta vozík? Gangsta vozík. A bysme si pořádně mohli bíst, víte co, pořádně prdelka, ho, v lichu. Co jsem říct, bysme tam, jo, v peřince. Ua. Teď zmizlo. Uá! Už je zase tady. Zmizlo. Uá! Tak a dalším krokem je pořádná hudba do auta, protože bez toho se nedá žít, bez hudby. Protože hudba je můj swag, brácho. Takže prosím postprodukci, pusťte tam něco. Tady jsme prdel! To bylo ten špatnější příklad, takže ještě jednou postprodukce, pusťte tam něco. Y'all didn't know, you in the midst of another classic, world famous DJ Ski. Nejlepší. No a hlavně, když už sedíme, teda v tom autě máme pořádnou hudbu vedle sebe, pořádnou bitch, tak musíme si nějak pořádně sednout.
Takže v autě se musíme sedat hezky tak, aby nás nebylo moc vidět, protože můžou jít přece nějaký benga a můžou nás zabásnout, brácho. A tohle to nesmíme dopustit. Takže musíme si hezky sednout, brácho. Takhle nejlíp, jo? Ok, zvokra, brácho. Vyplouvá nevyšší dobra. Samozřejmě, vedle sebe musíme být. Takže ještě ruku a řídit nemusíme, stačí, že budeme regulovat rádio. Teď už si myslíme, že jsme úplně gangsta, ještě furt nejsme gangsta, protože musíme mít něco, bez čeho gangsta prostě být nemůže. A to je gang. Když chceš být gangsta, musíš mít gang pořádný. Nemůžeš si jít tamhle za kamarádem a říct si gangsta, protože máš gang. Ale gang to už je vedlejší věc a vy všichni víte, co to je gang, takže vám to musím vysvětlovat, že jo? Vole. A když máme crew, tak už si můžeme zarábat love. Můžeme si zarábat love, ty kokot, si můžeme zarábat love. A love si budeme zarábat tak, že si ukradneme, ne? Nebudeme chodit do práce, brece. Takže půjdeme za prvním, koho potkáme a okrademe ho peníze. Hej ty! Kdo to bude řešit? Jste gangster. Nevím, v čem je problém. Takže já se s váma loučím, já jsem Nike a doufám, že se uvidíme u nějakého příštího videa a že se vám moje tvorba líbila, takže dejte like nebo odběr a budeme to tady spolu rozjet, brácho, budeme to tady spolu rozjet. Tohle byl návod, jak se stát gangstrem a co k tomu říct, buď gangster a buď hlavně frajer. The woman hitchhiking while you speeding past her. Pick her up and take a visit in the greener pastures. The road of life's bumpy like cobblestone potholes.